A když vám vlastně v posledním rozhovoru někdo řekne, že prostě vám ruší smlouvu a že budete mít jako milionový a že vás zažalo, budete mít milionový pokuty, no tak se chcete bránit. A pokud budete za těch podmínek, tak nechcete akceptovat pravidla, které jsou standardně nastavené, že jste na nějakém hotelu a, a nemáte ani telefon, nemáte další věci, dají vám to až prostě těsně před podletem, tak to nechcete akceptovat. Chcete okamžitě svůj telefon, chcete okamžitě svůj pas, nechcete být na jejich hotelu, protože chcete prostě nechcete být pod jejich vlivem, chcete si zaplatit svoje letenky, chcete si zaplatit svůj hotel a nechcete tam být. Jasně, že ty jako hrájce, k produkci nemáš šanci jako dostat, ale když vlastně chceš jako mluvit o věcech, kvůli ukončení hry. Mm -hmm. jo, no tak tě tam určitě vezmou. Ty holky jako obecně, všechny byly byli spokojení, byly mm -hmm. jako spokojení, prostě věděli, že že nikdo nemůže vyhodit a, a že jsou ochráněný. jo. Dobrý den, já jsem Karel Michitarian a mým dnešním extra hostem je Rebel ze Survivoru Jiří Hanousek. díky, že jste přišel. Díky e, za pozvání. Vy jste šel nebo letěl do Dominikánské republiky vyhrát Survivor a sám jste odstoupil. E, co se stalo? No. My Všichni víme, co se stalo, ale vlastně kde to selhalo? No, jako těch věcí prostě v té hře bylo jako vícero, který mě nedávaly úplně smysl. Je to tak, že člověk jde do reality show i přesto, že si vlastně jako, protože jsem hloupej, byl jsem totálně hloupej a neuvědomoval jsem si, co to vlastně obnáší do reality show, ale já jsem Survivor vlastně nikdy jako reality show úplně nebral. Já jsem to bral jako hru, kterou dobře znám, známý z televize, známý ze spousty jiných zahraničních jako verzí. No a jako myslel jsem si, že vím, co od toho očekávám, ale v průběhu té hry se prostě přihodilo spoustu věcí, které mě v té hře prostě už jako nechtěli držet dál. A proto jsem prostě odešel. Máte podepsanou smlouvu o mlčenlivosti, to mám musím říct na začátku, takže ne všechno můžete odhalit, ale naštěstí Ondřej Novotný dělá často recapy a hodně tam mluví. Takže některé věci můžeme říct, protože odhalil on a nebudeme je odhalovat my. Tak on vlastně už říkal v tom svém recapu, že vám nevadilo jenom to genderové pravidlo který se hodně jako řešil, že vám vadili i ty rozhovory s těma reportérama co tam bylo špatně. On říká, že jste si stěžoval, nebo měl stěžovat na to, že odhalovali vaši hru, že to byl vlastně kámen úrazu, že jste měl pocit z toho, že jsou všichni proti vám a dávají informace vlastně jako Johance a těm vašim protivníkům a že jste vlastně tam neměl tu důvěru v ten štáb. Uh, jde o to, že uh... Prostě v okamžiku, kdy hrajete jako takhle intenzivní hru, která je postavená na, na, jako aliancích a na důvěře těch dalších lidí, tak když se prostě stane, že za váma chodí ty lidi z vaší aliance a říkají vám, jakým způsobem jsou pokládané otázky při, při, těch rozhovorech v džungli a, a ty otázky jednoznačně ovlivňují hru, a ve váš jako neprospěch, no, tak vás to štve, protože vy, když hrajete tu hru, tak musíte být jako maximálně otevřený a musíte vlastně s těma sdílet tu taktiku a, říkat, jaký budou kroky, koho budete psát a tak dále, koho bude psát ta aliance, proč to budete hrát tak a tak. No a v okamžiku, kdy ztrácíte důvěru v ty lidi, kteří vám ty otázky pokládají, no tak je to první kámen úrazu. No. tam to bylo prostě ať už v od Ondry, nebo, nebo prostě řečený, že já jsem nechtěl poskytnout rozhovor, což je prostě jako pravda, protože jsem říkal, ale dneska vám nemám, nemám co říct, prostě řekněte někomu jinému. No a došlo tam prostě k rozhovoru mezi mnou a hlavní reportérkou a vlastně celým kmenem, kde jsme prostě jim říkali, jako, jaký informace se k nám dostaly, jaký pokládají otázky a, a jak to extrémním způsobem míchá hrou. A, a samozřejmě jako vždycky, tak nám bylo vysvětlováno, ne, ale tak to není. Prostě, byli tam všichni? Celý kmen tam, tam byl? Celý, mén, celý kmen celých to bylo tak, že jsme šli jako spolu individuálně a ona mi říká, ne, Jirko, takhle to není. A já říkám, hele, já věřím ale mnohem víc jako uh, těm hráčům než tobě. To je jasný, že to mi bude říkat, že to tak není, ale jako proč oni by mi ty věci si jako vymýšleli. A vlastně i je to narušovalo, že pak byli jako paranoidní, jo, báli se prostě, jak to vlastně dopadne. No a takže jsem říkal, dobrý, tak to neřešme tady spolu ve dvou, pojďme to řešit s celým kmenem. Tak jsme to řešili, no a, ale závěr to, to ne, no závěr to nemá žádný. Jako ty, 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 ty si vlastně součástí té hry a, a, a vlastně nemůžeš si myslet, že něco změníš. Ty to můžeš jako maximálně říct, jako můžete se o tom pobavit, ale ve finále to dopadne tak, hele, ne, prostě ty reportéři to dělají dobře a, a, a žádný problém v tom není. Ale kdybych mohl být konkrétní a říkat jako jasný, konkrétní otázky na jasný, konkrétní lidi, tak by bylo jasný, že a, a, kdybys tu hru hrál, tak prostě by ti tak, jak se mě vadilo, protože že v to ztrácíš důvěru. On Novotný vlastně v tom svém recapu říkal, že si pustili všechny ty záznamy a že tam žádné vadné otázky nebyly a tak dále. Byl tam prostor na to, aby si ten štáb sedl a pouštěl si ty otázky vlastně jako po té stížnosti? Jako byl tam prostor, jako že se tohle opravdu stalo? že tam jako někdo sedl a pouštěl si ty otázky. Tohle já kdo se vůbec já myslím, Jako, v tom čase, jako přišla stížnost, jo. popovídali jste si spolu a ne, přišla ne. nějaká odpověď. Naopak, jako tyhle pointy vycházely od nás, my říkali, tak dobře, jak nám pojďte ty rozhovory ukázat, aby jsme řekli, že to je v pořádku, a když to je v pořádku, no, tak se jde dál a my už prostě ty věci řešit, ne, řešit nebudeme. Ale to ty jako hráči uh, hráč v Survivoru prostě nikdy, nikdy nedocí, když to se nedá. Jo? Prostě ne, tak a to není. A až Survivor, tak my ti to ukážeme. Až skončí Survivor, tak tě už nic jako nezajímá. Jo, takže to už na to nemá žádný vliv. Takže tohle byly takový jako první věci, co to, co to uh... U mě rozhodně jako narušovaly, a, a když se k nim přidá další a další a další a, a vygraduje to a našim oblíbeným genderovým pravidlem, no tak ty prostě, pokud jsi tam nešel jako úplně, úplně pro peníze, pokud jsi tam nešel pro nějaký sledující, a šel tam proto, že tu hru znáš, máš jí rád, a je to něco, co prostě a už v sobě máš dlouho a chtěl bys si zkusit ten. Život, život, v nekomfortu, když každý dneska to, co se tam vlastně odehrává, si nemůžeme ani natrénu, a to se to nejde v tom životě, co žijeme. Hmm. Tak to bylo to, co mě lákalo, to se povedlo a když po té anabázi, kterou za sebou máš, ať už castingy a všeho, se tam prostě dostaneš, tak už seš jako, řekněme, jednou nohou vítězem jo, A, a seš šťastný, že tam seš. Ale když pak zjistíš, že v té hře jsou prostě věci, které ty nemáš ve své ve ve svý režidy, nebo ne, že ve svý režidy, ale nemáš to zkrátka ve svých rukách. Tak je to a, reality show, furt je to show, že takže on, oni tam potřebují ty emoce a tak, takže je jasný, jakože tam, nebo mělo by to být každému jasný, že oni tam se snaží jako s váma tam vlastně jako hejbat jako se šachovými figurkami, že jo? V tom já jsem byl jako naprosto hloupý, úplný pitomec, prostě jak, má, jak malý kluk, který nic neví. Já jsem to nikdy nebral úplně jako reality show, ale bral jsem to jako hru v Survivor. Pro mě reality show jako není téma, já bych nikdy do žádný reality show jako nešel. A a Survivor jsem bral něco, jako, co znáš od dětství a, a, myslíš, že víš, jaký to má prostě jako pravidla a že je to vlastně férová hra. Opravdu a není to a férová hra? Není to férová hra? Já nevím, tak je to otázka, jestli to je férová hra, jenom když se zamyslíme nad genderovým pravidlem, tak je otázka, jestli to je férová hra. No. tomu dojdeme, k tomu genderovým pravidlu, jenom ten váš odchod, nešlo to vyřešit jinak? No, rozhodně šlo a ono to mělo být vyřešený jinak. Já den před tou kmenovou radou, na který jsem jako vlastně odstoupil, tak jsem se potkal prostě s šéfkou Survivoru, kde jsme tyhle věci řešili. A vlastně poslední otázka, která mi byla položená, tak je, Jirko, chceš odstoupit ze Survivoru? A já říkám, ano, chci, ale chci probrat jako za jakých podmínek odstoupím ze Survivoru. Dobře, probereme to zítra po kmenové radě. To je to, co už je jako veřejně známá informace. A Takhle jsem to chtěl vyřešit, jako tak, jak to bylo dohodnutý, ale to, že to e, se otevřelo na kmenový radě, a to, že Ondra vyprávěl o, o tom, že jsem byl s tím srozuměný a že jsem věděl, že musím odstoupit na začátku Kmenové rady, to je informace, která je samozřejmě naprosto jako milná. Nikdy nic takového domluveného nebylo. Jediná informace, která byla domluvená po Kmenové radě, si sedneme a vyřešíme to. Ondra lhal? E, Nevím, jestli lhal, nebo jestli neměl správné informace, anebo jestli. Se jim tam už pil krev a, a, a vlastně chtěli to udělat takhle jako řekněme veřejně, že jo, mezi těma kmenama jak rebelů, tak hrdinů, i když u rebelů to vlastně všichni věděli. Všichni věděli, že to řeším, všichni věděli, že si máme sednout po kmenový radě, jo. U hrdinů to nevěděl nikdo, u hrdinů nikdo nevěděl ani o tom genderovém pravidle, hmm. protože to vlastně bylo vyhlášené až po té individuální imunitě. A nikdo jiný s tím genderovým pravidlem neměl problém, jako z toho kmenu, jako všichni byli OK. Mně přijde, že kdybyste se zvedli všichni chlapy a řekli jako, hele, když bude platit genderový pravidla, tak odcházím, Aha. tak vlastně jako bys, možná jako to dopadlo jinak. Jako to určitě, Kdyby, jo. Jako Martin, Chris, druhý Martin, vlastně, a i švanci byste jako řekli, hele, jako nám se to nelíbí. Jako to mění celou hru. Jinak odcházíme, jiná nás tady pět. Padla tam tady ta vlastně jako možnost, že byste do toho šli všichni? Nejdřív odpovím na, to, na tu první otázku, jestli to jako vadilo jiné? Jasně, to prostě od rána jsme to řešili a vlastně se to v, tom, v tobě jako hromadí, ještě víc, ti to, ještě víc ti to štve, protože začnou padat jako věci dobře, takže příště, jak nemůžu holky, že příště nevyhodíme toho, kdo je nejstarší, nebo toho, kdo má nejsvětlejší obočí, nebo prostě toho, kdo má nejvíc pech. Jo, takovýhle jako paradoxní věci. Na druhou stranu, jako uh, ty, když se dostaneš do toho survivoru, tak jak jsem říkal, už je to pro tebe jako jedna velká výhra, protože není těžký není vůbec jednoduchý se tam dostat. Hmm. A uh, na to, aby Martin, který prostě. Uh, Zkrátka, jako nikdo nebyl v té pozici, aby si řekl, hele, tak to je věc, kvůli který se na to prostě můžu, můžu vyprdnout. Ale pro mě už to byla několikátá věc říkal jsem, hele, pokud hrajeme takhle a pokud vlastně ta komunikace od Ondry uh, směrem ke mně na té kmenovce byla taková, jaká byla, tak prostě uh, já, já už tady jako vlastně nechci být vůbec dál, protože mi to nedává smysl. Konečně pojďme ještě jako úplně k té kmenové radě, tak vlastně mě něco překvapilo, že se soutěžící tady Survivoru, kde má být na ostrově v podstatě mít co nejmenší kontakt s okolním světem. Dostane k hlavní producence celého Survivoru. Vlastně jako jest takhle jako řekne, jako že tam jde, tak vlastně tam jde. A že vy jste to říkal v živáku na Instagramu, že to dokonce vlastně všichni věděli, no. že tam vlastně jako za ní jedete. No. Ale Ondra to vlastně na tom svém živáku popsal tak, že to byl tak jako klam, že jste tvrdil, že máte něco zraněného nebo něco takového a že, jste, že, se vám záhadným způsobem podařilo k ní dostat. Je. Jak to, k tomuhle vlastně došlo? Protože já jako divák si říkám, ty tak jsou na tom ostrově furt, nejsou na tom ostrově, jak to tam vlastně funguje, protože pro mě Survivor je, hodí nás tady na nějaký plácek, my si uděláme bydlení, jsme tady, nějak tady žijeme, když se někdo zraní, jasný, jede k doktorovi, ale k doktorovi a zpátky, no. ale neměl by mít vlastně jako přístup někam, vlastně, aby se jako dozvěděl no. nějaký další informace a ještě řešil se produkcí, vlastně, co se bude dít, protože no. to už je jako moc velká hra. Jo. Je to tak, že já vůbec vlastně nevím, kde vznikla ta informace o tom lékaři. Ale já jsem skutečně měl jet k lékaři, jakože ta naše schůzka s tou produkční končila, že já jdu k lékaři a říkám, a proč bych jel k lékaři? A ona s kolenem, protože jsem jako reálně měl nějaký trouble s kolenem hmm. a doktor prostě jako zřejmě měl tam jako naplánovaný že mám jít na, nějakej, na nějakou kontrolu nebo já nevím, ať už rengen nebo něco, ale tomu vlastně fakticky nikdy nedošlo. A já jsem o tom ani nevěděl, to znamená, že tam nebyla žádná záminka toho, že jdu k doktorovi a, a tak jsem se náhle dostal jako k produkci, to vůbec ne, to bylo prostě o tom, že je v okamžiku, Uh, jasně, že ty jako hráčce k produkci nemáš šanci jako dostat, ale když vlastně chceš jako mluvit o věcech kvůli ukončení hry, mm -hmm. jo, no tak tě tam určitě vezmou. A já jsem tam jel se zbaleným batohem, já jsem tam jel po rozloučení se všemi lidmi z kmene rebelů a nevěděl jsem, jestli se ještě vrátím. A proč to nedopadlo? Nedopadlo to, protože... Uh, údajně na to nebyl, jako nebyla časová kapacita. A poslední otázka, která mi byla položena, tak je, jestli chci ze Survivoru odejít. Já jsem řekl, ano, chci odejít, chci se domluvit na podmínkách, za jakých ze Survivoru odejdu. A poslední informace byla, dobře, zítra po kmenové radě si sedneme a probereme to. No ale k tomu. Pak přišla kmenová rada. Už nedošlo. On tam stál a říká, Jirko, ano. pro nám chceš něco říct? Ano. Co v tom ten moment vlastně jako vás se odehrávalo? No, byl to, byl to jako zajímavý moment. Já jako vlastně nemám problém s mluvením před lidma, ale přece jenom, aby si to člověk jako, uh, uh, představil, tak máš tam celý kmen rebelů, celý kmen hrdinů, máš tam Ondru, máš tam celý uh, ten ansábl okolo a, a já mu říkám, uh, jako, to budeme říkat řešit tady. Jo, jo, ty chceš prý vody, tak nám řekni, o co No takže jsem říkal, dobrý, tak jsem tako začal, řekl bych, dost, dost, klidně všechno vysvětlovat, ale... Co tam máš dál? No jasně, pokud, pokud, pokud ty odpovědi... to říct. Jo, pokud ty odpovědi se vedou vlastně v tom, tom duchu, hele, to je pravidlo prostě Survivor Bible to umožňuje, co tam máš dál. To zase něco řekneš, co tam máš dál a baví se s tebou, uh, borec prostě jako, jako uh, s člověkem, co neumí do pěti počítat. Tak já, já, já beru Ondru vlastně úplně stejně jako beru vás, jako beru každýho jiného. Já jsem zvyklý jako jedna z lidma, ale jednat jako v roce no, 2023, že jo, <laughs> To byl taky dobrý argument. Uh, jo. Myslím, že ten padl, že jo, jsme v roce 2003. Ale o to nešlo. Spíš ten způsob, prostě kterým to bylo, tak jsem si připadal jako nějaký malý smrad, který dostává CR od svého tačky, ale, ale v této pozici jsme tam rozhodně jako s Ondrou nebyli. Já chápu Ondra, je moderátor, musí to řídit, dostává nějaký pokyny, všechno respektuju. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale to, že vlastně v té hře seš jako 37 dní, dost intenzivně hraješ to, a vlastně není ti umožněný se ani rozloučit, tak mi přijde mimo mísu. Tam padaly zase v tom Ondrovém rekapu, jako, že bys mohl něco zradit pro boha, co bys mohl, co vyzradit. A ještě, že jsem se teda vlastně díval na ten kmen hrdinů. No jasně, protože z kmene rebelů vlastně všichni jako to věděli, že jsem s nimi hloučil už den předtím. Tak co vás to mohl vyzradit, že platí nějaký genderový pravidlo? A to už se to pak taky dozvěděli všichni. No jistě, Stejně, jistě. Ale já to mám pocit, vlastně jako, jak tady se spolu povídáme, a i předtím jsem ten pocit měl, že vás vlastně jako dotlačili k tomu, abyste odešel. Že vás tam nechtěli protože byste tam mohli jako způsobit spouru. Jakože najednou tady mm. jakože lepší vás tam nemít. Mm. Ale zase na druhou stranu, kdybyste odešel vlastně jako mimo záběry, tak by to nebylo na, na záznamu a nebylo by to drámo, kterou jako televize potřebuje drama, že jo. Takže vás vrátili zpátky s příslibem, že se to vyřeší po tady kmenové radě, ale Ondrovi řekli do ucha. Hele vyřeš to na kmenový radě, domluvili se, musíš ho dotlačit k tomu, ať vlastně odstoupí, jo, jo. ať je z toho drámo, protože on stejně odstoupí jako půl hodiny poté, co to skončí, jo. ale my to chceme mít na záznamu, prostě ať vlastně je tam ta krev, ty může pocity. Být, jako... Může být, to je jako jeden scénář, zajímavá myšlenka, anebo může být druhá, že hele otevři tu myšlenku s ním na té kmenovce a on se jako, on si nadělá, on si nadělá do kalhot a vlastně neodstoupí, když to bude před tím celým ansáblem, před tebou Ondro, jo? tak prostě řekne, ne, ale Ondro, vůbec na nikdy jsem jako odejít nechtěl, všechno je v pořádku, klaním se, a nikdy ze Survivoru neodejdu. Tak to možná byla třeba druhá myšlenka. Já jsem na to psal i Glosu. Mně přišlo, toto říká, mně přišlo, že vás tam se snažil vlastně jako ponížit. A vy jste to říkal i ve svém živáku, že jste se cítil strašně vlastně jako ponížený. Jako, nevím, jestli se mě snažili ponížit, ale byl jsem a ty jako ponížený byly. No, extrémně, extrémně. A potom co jsem odešel, tak prostě to byla ne, že válka, ale samozřejmě přiběhne jako celý štáb, a, a, ale to už bylo prostě to už, to už za mě už nebylo cesty zpět, už se nedalo řešit hmm. nic. Já jsem se s někým bavit, jsem říkal, že prostě pro mě to skončilo, chci jako vodět co nejdřív. A už jako nebylo cesty zpět, už se už nedalo mluvit, i přesto, že chtěli mluvit. Já už jsem mluvit nechtěl. Teprve utekl do lesa a byl jste půl hodiny nezjestný. Ne, ne, ne. To mám od Ondry z Živáku, tam říká, že jste utekl do lesa nebo do pralesa a jste jako nikdo půl hodiny nevěděl, kde jste. Ne, vůbec, vůbec. Je to tak, že jsem odešel z toho areálu. Kam jste utekl? <laughs> tak jsem do lesa. Ne, ne, vyšel jsem z toho areálu, kde prostě vede normální cesta a minutu na to mě je vyzved jeden člen z produkce. Říká mi, Jirko, chceš taxíka? Říkám, jo. A už jsme jeli Takže Prostě už jsem se nechtěl s nikým bavit. A kde to, ten Ondra vzal, že jste byl půl hodiny někde jako Vůbec v pralese? ale jako zase, mě zase mně přijde jako velmi často, že Ondra vaří z vody. Buď to ty jako informace nemá, jo, anebo vaří z vody. Tam byl. Takže, ale jasně tak, ale já jsem odešel z kmenovky a kmenovka pokračovala. No. Takže si řekl, tak jo, Jirka je pryč, Jirka je historie, jdeme dál. A já už jsem byl prostě pryč. Takže nevím, kde ty informace vzal, ale víte, jak to je? Vždycky se všechno jako nafukuje, no, tak jak to teďka máte s tou novou? Protože vy o tom nemůžete moc mluvit, protože právníci a takhle mlčenlivost, říkal jste, že s novou komunikujete skrz svoje právníky. Už, tomu, už, to proběhlo, už jste se nakontaktovali, už víte, co vám třeba hrozí, nehrozí, jak domluvili jste se. No, už jako máme první jednání hmm. za sebou a teďka jde o to prostě, jak to bude pokračovat dál. No, my jsme jim dali nějaké jako, uh, informace, jak to vidíme my, dostali jsme zpátky informace, jak to vidí oni a, a, uvidíme, prostě, jak, to, jak to dál poběží. No. Mělo by to jít, uh, a to je jako priorita, to je priorita moje a myslím si, že to je jako priorita jejich, aby prostě uh, se nic jako dál neřešilo, nikdo na, na jeden na druhého neházel prostě špínu, uh, protože Vlastně to finále je takový, že já na Survivor vždycky budu jako v dobrým vzpomínání, budu o něm rád mluvit, jenom prostě jsem zkrátka o toho očekával něco jiného, než, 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 než se tam stalo a, a tím to za mě končí. Takže já věřím, že, že oni budou rozumní, oni věří, že já budu rozumný a, a, a tím to vlastně skončí. No. Mluvil jste o milionový pokutě? Asi nemůžete odhalit, co je ve smlouvě, kolik milionů vám hrozí, ale je to hodně? Kolik domů byste třeba musel prodat, abyste na to vydělal? Já, myslím si, že o tomhle asi mluvit nemůžu. Prostě jsou to asi standardní, standardní uh, smlouvy prostě mezi účastníkem reality show. A, a těm, prodáváte nějaký hotel, a těm, jsem těm... koukal, uh, někde v uh, Českým ráji, myslím, že... Ve, je, v Řansku, České Švýcarsko. Myslím, český švýcarsko. Když ho prodáte, budete mít uh, na tu pokutu. <laughs> jako takhle, no, tam je uh, těch pokut za každý za každej jeden, uh, za jeden vlastně přestupek, tak tam, tak tam, jsou ty pokuty, takže uh, co vám to načítá? Já <laughs> se, se to načítá, je to tak. Deset ne, rozhovorů ne, a ne. budete muset prodat celý Česko, možná Pražský hrad, <laughs> abyste jako to měl. Ale jako čistě teoreticky, já jsem já poslouchám vlastně všechny ty rozhovory a mě přijetá, že hodně odhaluje i Ondra. Nedávno odhalil, že vypadne Filip. Vlastně jako ve svém recapu. To tam zek, pozdravil ho i, když Filip ještě byl na ostrově. E, což jsme taky napsali. Pobavilo mě to. Je vlastně jako největší e, vlastně jako odhalení udělal Ondra sám na svém Instagramu. Ale pak Filip udělal. Záznam na YouTube. A přece, že ten odhalil mnohem víc než vy. Vlastně ten do toho survivoru se pustil takovým způsobem, že tam uh, komentoval, uh, jak tam fungovalo, uh, jak tam bylo jako vlastně šílený, že od to, to čekal jako něco jiného, že se tam jako nedalo nic dělat, jak ten štáb, on taky se pustil do toho vlastně štábu, že ten štáb vlastně do. V podstatě tím, jak to natáčeli, tak vlastně jako odhalili, že Peter má individuální imunitu, a najednou to viděli vlastně jako všichni, že Peter v noci našel individuální imunitu. Co jste si říkal vy, když teďka řešíte správníky, to, co můžete říkat, nemůžete ten odchod, když jste viděl ten, to video na YouTube od Filipa? Vlastně jako, jestli jste si říkal, wow, jako můžu si teďka říkat, co chci, protože tohle nepřekonám. Ne, to ne, ne? to ne. Jako takhle jsou to. Já, jako já, jsou to zajímavé věci, ale řeknu to jsou malé věci. Jo? jo. A jsou zajímavé, ale jsou malí, jako. No. Jsou větší? Z mýho pohledu, jo. Z mýho pohledu, jo. Z mýho pohledu, jo. Zklamal vás Survivor? Hm, jako těžká otázka, jo. Těžká otázka, byl jsem strašně rád, že jsem se to zažil, byl jsem strašně rád, že jsem se tam mohl dostat, že, že, jsem, že jsem tu hru hrál. A Strašně mě jako sklamal uh, ten můj odchod, to je jasný, jako to ten způsob toho odchodu mě sklamal hrozně i přes to, že jsem odejít chtěl, ale ne tímhle způsobem, no a pak mě samozřejmě sklamalo uh, strašně to, jak to bylo v té televizi jako podaný všechno, no. protože když jsem odešel, tak jako první věc, co jsem chtěl řešit, to mě zajímalo nejvíc, tak je, jak bude v televizi vypadat uh, ten můj odchod, no? To vám nikdo neřekne. Právě, to vám nikdo neřekne. To je a, naivní. Ale jo, jako jo. Ale tak vaše zkušenosti s, s tím s oborem jsou jako výrazně větší než moje. Já prostě to neberu jako reality show, beru to jako hru a, a to, že prostě člověk odejde nějakým způsobem, tak nechce v tom reálném životě pak vypadat jak, jak nějaký afektovaný blázen a vy víte, že se to natáčí de facto non-stop a toho materiálu je tolik, že vlastně není, není, vůbec složitý, aby z vás toho, toho blázna nebo člověka, který tu hru prostě už vlastně neměl pod kontrolou a vlastně jako by odešel, protože se že ho vyhodí a tak. Tak, tak vypadalo, že jo, docela. Právě, vlastně. rozhodně, rozhodně. Tam vlastně, jak křičíte na Švanciho a na Martina Kulhánka, na Kulhyho, vlastně ty půjdeš, ty půjdeš a ty půjdeš. Ne, a to vůbec, ty... jako, to vůbec veselo se Švancem ani s Kulhem. Může... Ne, ne, křičel jsem vůbec na ně, já jsem měl názoru jako To byla své... hodinová hádka. Říkal Taky nesmysl. Nesmysl. On říkal, že asi 4. hodiny. čtvrtě nesmysl, hodiny. Nesmysl. nesmysl. Ne, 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 vůbec. To trvalo prostě jako uh, sedm minut a, a šlo se dál. Jo, navíc jsme, a, a to se jednalo jenom o hádku mezi mnou, Krisem, a vlastně se nám potom ještě přidala Johanka. Nic výstup nebylo. Takže. Jako vy říkáte, že vlastně ten, což jako mě zaráží, že vám vadilo, že ten štáb prozrazoval, dejme tomu, vaše nějaký kroky? a mě přijde, že vy jste žádnou taktiku, v podstatě nebo žádný tajemství neměl. Protože jste sedl na kmenovou radu, Ondra se na něco zeptal a vy jste řekl, hele Ondro, příště půjde Johanka, pak vyhodíme tady Báru, ty logo, protože se nám tady nehodí. Zůstaneme tady já, Žaneta, uh, Chris a možná Martin a tady Adam nám uh, pomáhá do počtu. Vlastně jako mi přijde, že až moc jste si tam jako odkrývali ty karty, jako že tam vlastně nebylo žádný tajemství. Takže mě by vlastně ani moc žádné nevadilo, že nějaký reportér někomu pokládá nějak otázky, protože vy jste vlastně všechno všem říkal na rovinu, tam vlastně všichni věděli, jak jsou jako rozdaný karty. Jo, nevím, na co jste koukal vy, já jsem se na to koukal teda no. zpětně taky a tak to tam jako nikdy nebylo. To, že jsem říkal otevřeně věci, že prostě jako jsme měli pravidlo, že nikdy nesmí být víc holek než kluků. Tak to byla jako první, první, jasná věc. Druhá, že prostě chceme, aby bylo víc rebelů než hrdinů, aby jsme prostě po, po sloučení jako vyhazovali ty hrdiny. To byly jako jasné věci a to, kdo je s kým v alianci, bylo jasný, ale to, že by někdo někdy řekl, hele, příště půjde Johanka a příště půjde Štybáro a budu tady já s Krysem a, a Martinem, tak to jako nikdy, nikdy, neproběhlo. A já vlastně ani neříkám, že ty reportéři jako pokládali jako špatně otázky. Jo. To, jsem, to jsem taky netvrdil. Ale prostě. Uh, tak, jak my jsme to jako cítili s těma lidma, tak bylo, že prostě se ty otázky uh, pokládají prostě rozhodně špatně. Hmm. A co vám řekli o tom genderovém pravidlu? Protože já jsem si opřímně myslel, po té, co to, o to tom mluvil Ondřej Novotný zase ve svém živáku, že to platí jednorázově pro odbava kmeny. A najednou se ukázalo, že to platilo i, no, že by to platilo, i kdyby vypadla teďka další holka, tak by to zase začalo platit. A to vám, to, to vám už řekli vlastně jako dopředu, nebo to se vlastně jako měnilo ze dne na den? Uh, to já vlastně vůbec nevím. Já jsem uh, genderový pravidlo zažil vlastně jenom na jedné kmenovce, na který mm. jsem ani ne, nesetrval do konce. A spíš jde o ten způsob, jak bylo vyhlášený. Jo. Představte si, jdete na souboj o kmenovou imunitu, dva kmeny, Ondra říká vám prostě nějaký pravidla, říká vám prostě, uh, o co se teda dneska hraje, ale nevyhlásí to na začátku té soutěže, že platí genderový pravidlo. Dobře, my prohráme, jdeme na individuální imunitu a ani tam to nevyhlásí. Hrajete individuální imunitu, vyhraje Adam. Potom, co mu dá náhradelník, tak řekne: Na následující kmenovou radu prostě platí genderový pravidlo, nemůžete vyhazovat holky. To si říkáte dobře, takže kdyby, kdyby vyhrála tu individuální imunitu uh, holka, bylo by tam to genderové pravidlo nebo ne? To znamená, že já jsem žil v tom, že je to na následující kmenovou radu, a potom, co jsem samozřejmě. Uh, viděl, a i když to mělo být ututlaný neuvěřitelně, že v té se tam o tom prakticky jako nemluvilo, no tak na další kmenovce, na který vypadl by Peter, bylo taky. No. A se o tom nemluvilo vůbec? Že? Vůbec, on... vůbec, vůbec, vůbec. Ale, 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 bylo, tam, bylo tam, nemohli prostě vyhazovat, nemohly se vyhazovat uh, holky. Takže to tak je, no, o genderovém toho bylo řečení ho už abaděj. Jak na to reagovala Johana? Na to genderové pravidlo? Já vlastně ani nevím, tak jako ty holky jako obecně, všichni byli, byli spokojený, byli jako spokojení, prostě věděli, že je že nikdo nemůže vyhodit a, a že jsou ochráněný, jo. Jako... Ta byla na odstřel, když jste tam vlastně jako byl, tak uh, byla vlastně jako šéfkou druhého kmene, vlastně jako alfa samici, druhé aliance al a najednou vlastně jako jste odešel a všichni šli k ní, že prostě jako takže jako její pozice se úplně změnila. Hmm. Tak jestli vám jako třeba není líto zpětně, jste odešel, že jste ji takhle uvolnil ne. tu cestu, případně možná k vítězství? Ne, to vůbec ne. Jako naopak, já jsem za hráče jako je, protože to neberu vůbec osobně, vůbec hmm. to neberu osobně. To by si člověk jako mohl říct, že uh, my jsme tam ze sebou měli nějaký problém. Vůbec ne, já jsem s Johankou neměl sebe menší problém, neměl jsem problém vlastně s nikým. Uh, to tam jako kmen a hrajete hru takže já si to vůbec neberu osobně. A to, že Johanka, ať už že ty lidi prostě jsou teďka falianci u ní, nebo to, že našla skrytou imunitu nebo další věci, já jí to jako naprosto přeju, protože ona je dobrá hráčka. Ona hrála hru, a ona tam prostě neproplouvala tou hrou, takže naopak, jako, když vyhraje, já jí jako velmi, velmi rád pogratuluju a, a, a je to v pohodě. Já jsem vlastně z té hry odešel, a, protože to tak jako dopadlo dopadlo to tak mělo, no, takže uh, kdyby vyhrála Johanka, tak je to v pořádku. Jste mi vůbec, podle mě, neodpověděl na to, jestli tam padla varianta, že byste se všichni chlapi zvedli a řekli, hele, tento genderový pravidlo jo, jako, uh, jako, se nám nelíbí, zrušte od... to, jinak odcházíme všichni. Odpověděl částečně, já jsem říkal, že prostě dostat se vůbec do té do hry, do té soutěže je tak náročný, že kvůli uh, v úvozovkách jenom, genderovému pravidlu, tak by se asi neudělala nějaká velká spoura. To jsme vůbec neplánovali. Hmm. Nebylo to vůbec ani... Ta... To, že nám to vadilo, bylo jasný. že jsme se o tom bavili, bylo jasný. Ale to, že by eh, jako ty lidi vstali a řekli, hele, prostě tak, takhle to nebude, odcházem. tak na to obecně, obecně, jako týděko... drtivá většina lidí jsou... Eh, takový, že prostě budou poslouchat, budou držet pusu a, a, a prostě budou šlapat tak, jak jim ostatní říkají. No ale já takový prostě nejsem už z pozice toho, že to nemám zapotřebí, já tam jdu, protože tomu věřím, mám to rád a, a nechci prostě si nechat jako a, diktovat věci, kterým nevěřím. A už jste se třeba tam kontaktoval s Ondrou? Už jste spolu komunikovali? Vůbec ne. ne. Vůbec ne. Není tam ta, ten prostor? Jako... Prostor, by, prostor by určitě byl, ale jako když by mělo dojít k nějakému kontaktu, tak já cítím, prostě po těch 37 dnech, co jsme tam spolu uh, se nějakým způsobem poznávali, dělali jako rozhovory, nebo zkrátka potkáváte se na všech soubojích, mm. uh, povídáte si na kmenovce a tak dále, tak uh, uh, potom, jak to dopadlo, tak cítím, že by byl spíš míč jako na jeho straně, než, než na mojí. Mně přijde vlastně, že... O vás nemluvil ošklivě. Vlastně hmm. ve chvíli, kdy vás hejtěla půlka národa, vlastně jako kvůli tomu, jak jste se tam choval, jak hýbete rukama takhle máte dost imitátorů mimochodem jo, na jo. sociálních sítích, tak Ondra dával na Instagram hele, jako Jirka se mi líbí, jako Jirka vlastně hraje dobře. Je to jeden z nejlepších hráčů tady. Přirovnal vás i k Vladimírovi, který Vláďovi, který to loni vyhrál, jako trošičku jako jinak, ale přirovnal, má to na Instagramu. Tak a teďka vlastně mi že to úplně otočilo, že o vás úplně tak vlastně jako hezky nemluví. Tak jestli vás to nemrzí? Nemrzí mě to vůbec. Uh je to jednoduchý, že jo? když člověk jako vypadne na úrovni, na úrovni prostě v televizi od vysílaného 8. dílu a víte, že dalších šest dílů prostě je před vámi a víte, že oni mají jako neuvěřitelný prostor na to se, to, se tu půdu jako připravovat na to, jak, jak, bude podaný, jak jste odešel, no tak, tak Samozřejmě vidíte i v těch rekapech, jako jo, Jirka už lepe hodně na plén, jo, už ho tam je tohle. Že se připravuje si člověk jako to půdu, ale nemrzí mě to vůbec, prostě je to, jak jsem říkal, já jsem byl hloupej, že jsem myslel, že to prostě je, je takový, jaký to je a, a, a tak, to, to není. Takže, takže to, že prostě u vás někdo takhle mluví, že máte imitátory, jak gestikulujete, jak blázen, tak to vás taky nic nevypovídá. To vypovídá jenom o té televizi. Já dneska díky těm sledujícím, co prostě vám kvůli Survivoru jako naskákali, tak vám ty lidi píšou na základě jako storíče, kdy, kdy vidějí, že se vlastně i usmíváte, že se prostě Hanousek umí usmát, že nedělá jenom tohle, jako že někoho musí vyhodit, ale že je to vlastně jakoby normální týpek. Tak si představte, že Takhle se tam odehrává 90% jako těch rozhovorů, jenomže v té televizi pak vlastně skončí jenom to, ale já ji musím vyhodit. Chápete? Takže A v tom je to uh, složitý. Já, když jsem sám koukal na tu telku, tak jsem, to se, tak jsem se sám sebe bál, byl jsem, co jsem tomu říkal, byl jsem strašně naštvaný. Byl jsem strašně naštvaný, protože víte, jak ty rozhovory probíhají. A když máte desetiminutový rozhovor, na téma Johanka a mluvíte o ní hezky, jak se o vás stará v kmeni, jak je dobrý, že hraje a tak dále. Prostě jste se úplně v kledu A na konci řeknete, ale já už si musím vyhodit. <laughs> a v tom rozhovoru celém je jenom, ale já už si musím vyhodit. No tak prostě, když někdo z tebe chce udělat jako záporňáka, no tak z tebe udělá záporňáka, tak to prostě je. Vy jste několikrát řekl, že vlastně ten odchod, jste se bál, jak to vlastně jako se stříhají vlastně. a tak dále. Co tam chybělo? co byste tam třeba chtěl mít, jako když jste se na to koukal, tak jako co tam chybělo. Tam nejde asi říct o to, co tam chybělo. Co mi tam... přišlo, že to jako bylo bez střihu, tak jako, že ta, ta hádka jako byla jako, takhle jako, jako teďka vlastně jak jako máte na tu, tu kmenovku? No tu kmenovku, ten odchod. Tak ta kmenovka vlastně. bez střihu nebyla, jasně, že nebyla, jako, protože tam samozřejmě jsem mluvil o dalších věcech, proč chci odejít, než došlo k genderu, takže ty věci tam samozřejmě nejsou, to je jasný. Ale tam nejde jenom o tu kmenovku, ale nešlo jenom o tu kmenovku. Ta kmenovka paradoxně, tam jako 95% věcí jako bylo, takže to já hmm. jsem byl sám až překvapený. To jsem jsem byl sám až Ale tak oni to ale, tam takhle musel museli pardon, udělat, protože najednou, kdyby jako to tam nedali a Jirka nebyl nikde, tak vlastně Jirka zmizí a nikdo to nevysvětlí, jo, že jo, prostě pro Jirka zmizel. Jo. A to máte asi pravdu z nás, kmenovku, já jsem byl překvapený, že tam byla takhle, jak tam, jak tam byla, protože takhle se to skutečně stalo. Ale to, co té kmenovce předcházelo, ty díly před tou kmenovkou, rozumíte, že já jsem jak kdyby nepřítel státu, který má s každým problém a zároveň se mnou má každý problém, takže a to jsou samozřejmě jako věci, ty tak vůbec nebyly. Ale jo. i Žaneta proti vám mluví, že jo? jo, jako jo, zvosti, jo. Jako... Jasně, a to je právě ono. To, že ten náš rozhovor, který trval hodinu na pláži, končí tak, že prostě e, dalších 40 minut prostě si povídáte jako o hezkých věcech a skončí to tak, že se obejmete, řeknete si, ale máme tady jeden druhý, jdeme dál. A je vlastně další den, kdy všechno je v pohodě, ze všema hrajete prostě večer u, u ohně, super hru, prostě dobrá atmosféra. Tyhle věci tam vůbec, vůbec, vůbec nebyly. Byly tam vlastně jenom, tak každý jo. má problém s Jirkou, Jirku musíme vyhodit, Jirka se zbláznil. <laughs> Rozumíte? Tak a to je, je to věc... není to Love Island, že? Je to Survivor, tak tam jde o to, aby to bylo drsný a v podstatě hnusný. Jako jo. o ty pomluvy jo. a o to někoho přehrát jo. a Já vím jenom, že... Přelstít. Já vím jenom, že vy to jako hodnotíte ze své pozice, protože nejste jako do toho zainteresovaný osobně, ale kdyby vy jste byl v té v situaci, věděl jste, na co odpovídáte, věděl jste, jaká je tam atmosféra a pak byste se sám viděl v televizi, tak byste si skoro sám začal věřit tomu, že tam fakt jsou jako všichni proti vám a že vy jste totální magor a že jste opravdu jako odešel protože se se bál, že vás jako vyhodí. to byly taky věci, co prostě eh, najednou vám začali lidi, lidi začali psát, že prostě jsem odešel, protože jsem se bál, že jako mě vyhodí. Pro boha, jdete do Survivoru, kde jediný princip je, že lidi musí jako vypadávat na to, aby, aby ho někdo vyhrál. A to, že vás někdo napíše na kmenovce, mě napsali na každý kmenovce, na každý kmenovce jsem měl hlasy, ale to přece nic neznamená, i když vás někdo napíše na kmenovce a budete mít největší počet hlasů, no tak prostě jdete do duelu. A, a jde se dál, proč by člověk zdával uh, jako to, protože je v ohrožení. Navíc, jak Ondra říkal, a jak je naprostá pravda, já v ohrožení vůbec nebyl. Prostě dopadlo to vypadnutí tak, jak mělo, jak, mělo do, jak mělo dopadnout, a to je to, že odešel prostě švance. Takže já jsem se v ohrožení necítil, a kdyby to tak skutečně bylo, tak bych šel do duelu, a kdybych ho prohrál, tak jsem vypadnul, kdybych ho vyhrál, tak pokračuju dál. Ale k tomu už nedošlo, protože nedošlo k našemu rozhovoru slibovanému po radě. radě. to říkal, že sám sebe jste považoval za blázna. Vy jste vlastně na sebe koukal, jak reagovala manželka. Vlastně jako jak, nebo co říká vlastně vaše manželka a co říkají děti, synové na to, jak jste na ně působil z televize? Takhle, synové, tak jsou fakt jako malí, jo. Je to prostě čtyřletý a sedmiletý prcek, takže... Tak ten sedmiletý ty... asi koukal, že? Jo, jako koukal, ale jako tak koukal, ale nekoukal už na jediný díl od té doby, jsem se vrátil. To jako je, je první věc. A ty díly předtím, tak jako toho sedmiletého kluka vlastně nebavěj povídačky v lese a nebaví ho Kmenová rada a tak dále. Ho baví prostě ty, ty souboje, takže to je spíš to, co sledovali děti. Ty vám se... moc nešly máte pravdu. Máte pravdu na druhou stranu a my jsme vyhrávali prostě ty, ty týmový a já jsem vlastně na každém rozhovoru říkal, že mě to jako vůbec nevadí, že nemám aktuálně formu, že ta forma může přijít ve sloučení, kdy to bude opravdu důležitý a já jsem nepotřeboval mít jako úplně tu, tu nálepku toho silného hráče i ve sportovních, ve sportovních stránce, ale tím se nechce vymlouvat. Jako je pravda, že mi to tam fakt nešlo, neměl jsem, neměl jsem úplně formu, takže tak to je. No. A co ta manželka? Ale manželka? Manželka, víte, je vlastně strašně těžký. To, když se vrátíte a sám to sledujete v té televizi, tak si věří, jako říkáte, hele, věřej vám vlastně i ty jako eh, nejbližší lidi, jo, ta mamka, ta manželka, že že vlastně s tou Žanetou s jste neměl problém, protože to fakt, jako, pak, fakt to tak jako vypadá, že vy jste jako tam měl problém se všema, všichni jsou proti vám, jo. A... Trošku, vám... No jasně, že sám sobě si, sám si říkáte, to je tak jako dobře udělaný. A to vás strašně štve. Strašně vás to štve. Protože máte vlastně jakoby, jakoby tendenci to těm lidem vysvětlovat. Jo. No, co bylo nejhorší na ostrově vlastně? Jak to myslíte? Na co se jako nejhůř zvykalo? E, jako po nějaký době, po nějaký době, tak e, nejhorší prostě byla ta vaše samotná hlava, jo? že e, prostě nedou máte jako obavy, co má dělat, co děti, jestli všechno v pořádku. E, mám dvě babičky, dva dědy, oboje jsou kolem 80 let, takže e, paradoxně věc, kterou jsem se říkal, jasně bude se mi stejskat to jako nepochybně, ale to zvládnu. Jo. Mnohem více bojím toho jídla, mnohem více bojím toho spánku, že se člověk nevyspí, když zmokne, mnohem více bojím toho, že prostě budu muset chodit někam jako do moře a tak. Ale to za dva dny vlastně nebo si neřešíte. Jasně, máte hlad, ale víte, že budete mít hlad. Jasně, občas zmoknete v pohodě, co, co, co dál, jako, jasně spíte na tvrdých prknech, ale. Uh, říkám, na to si fakt to tělo a ta hlava rychle zvykne. I na Ona... záchod moři. Jo, jo, pro mě komfortní věc. Fakt komfortní věc komfortní eh, přes den. Jo, v noci bych do moře prostě jako nešel. No, takže, takže... Sturený, nebezpečný. No, tak měl bych eh, strach, no. Měl bych strach, jako, co tam na to nás jako... <laughs> Nevím, no. V noci jsem nebyl, v noci jsem nebyl. No. Takže, takže prostě eh, nejtěžší pro mě bylo to, že se vám fakt jako stejská hmm. po té rodině a, a, hlava začne po nějaký době pracovat proti vám. Říkáte si, tyhle, jestli se nestalo tohle, nebo jít, jako prostě blbý myšlenky což uh, pro mě jako přišlo vysvobození uh, v podobě toho dopisu, jsme vyhráli ten dopis jako od rodiny, kde vlastně víte, že všechno je úplně v pohodě. Vy víte, že je všechno v pohodě, ale znáte to sám prostě občas. Když uh, jako máte... všichni brečí. Jako... No, u nás to takhle úplně nebylo. U nás takhle úplně nebylo. To možná bylo spíš jako u hrdinu. U nás to bylo paradoxně v této stránce jako mnohem jednodušší, protože drtivá většina lidí tam nemá ani vztah a nikdo tam neměl vlastně rodinu. Jo? Děti. Ale drtivá většina, drtina, drtivá většina lidí neměla ani, ani vztah, to znamená, že dopisy psal, jim psali rodiče. Jo, já nevím, Matěj dostal od rodičů, Adam od rodičů, Žaneta od rodičů, Tomáš od bráchy. Takže se čtete jako srdcerivný vzkazy. Od kámošky. Jo, jo Martězo, Martězo, od, od, od kámošky, od koní. Takže jako se čtete srdcerivný příběhy o tom, že váš králík je Matěj fakt v pohodě, nemusí se ničeho bát. Jo, a píše ti to mamka, no tak co, co na to říct. Jaký byl Martin? Na to si vlastně jako stěžovali všichni. Jo. Na začátku vlastně holky říkali, že to je chlípník, který řeší jejich vlastně jako, jako že je dost prostý. Jo. Chodil tam na hej, jestli se nepletu. Jo, tak, Holku. Jako, tak jaký je jako ten Martin? Hele, jako, uh, mně přišlo, že spousta věcí vůči Martinovi byla jako strašně nefér a strašně tvrdě jako řečená. Martin byl totálně svůj, ale je to o tom, že on prostě nerozeznával takový ty, ty situace, hele, když spolu půjdeme na hokej, budeme v hokejové kabině, no tak se budu s tebou bavit jako, jako s klukama v hokejové kabině, budeme si prdelky prostě a tak dále, ale když spolu půjdeme na obchodní jednání, na večeři, tak tam budu mluvit tak, taky jinak. Problém u Martina byl ten, že On mluvil všude stejně jo? a neřešil, jestli tam jsou zrovna toho holky, jestli to hodí nebo nehodí, ale já na ně nemůžu říct nic, jako, nic, nic špatného. Podle mě Martinovi strašlivě ten Survivor pomůže, protože on nebyl moc zvyklý jako na lidi a teďka prostě na to, že to je 45 letý borec, tak dokáže prostě přijmout jako tu kritiku, dokáže přijmout tu zpětnou vazbu a říkáme mu, to může jenom pomoct, takže jasně byly tam nějaký trable, kterým by se uh, jako parta deseti kluků zasmála, ale parta, nakombinovaná parta mezi holkama a klukama, tak už se tomu nezasměje, no holky to berou osobně a je to naprosto v pořádku, ty musíš prostě... A co tam říkal? To... Jako nevím, jako by jako nikdy, nikdy nepadlo, že by někomu řekl, ale ty seš prostě a, a, a nějaký z prostých slov, jako takovýhle věci ne, ale spíš jako jako nevodní narážky na holky, jo, prostě. A... Vlastně jako říkal, on o tým, že si projeli všechny záznamy a nenašli tam vlastně důvod, proč by ho vyloučili, jako nějaký jako, že tam vlastně jako nic se jako nestalo. Souhlasíte s ním, že tam vlastně v zásadě jako Soushlasen. Martin? Se no, jsem, jako, tam opravdu se nedělo. Uh, ale projíždval na hrdiny docela často, z prostě jako při těch uh, ne, výzvách. Ne, ne, jako takhle to, že um, mně přišlo, že, ta, jako, že tam byla jako vzájemná antipatie jo, od, od začátku prostě. Mezi za, No mezi hrdinama a Martinem, jako, že uh, on samozřejmě se, jako, uh, když, když ti budou všichni říkat švanci. Jo. Mm -hmm. A ty pak prostě v nějakým jako zase před celým kmenem, když jako mluvíš o tom a budeš ty o něm mluvit jako o švancaroj, jo, tak, tak to jsou takové jako malé věci, které vlastně pak dělají hodně, že jo. Že pak si jako na tebe ty lidi dělají úsudek a, a viděl jsem to i u hrdinu. Vlastně na, na prvním jako stání, kde jsme prostě se potkali, tak tak oni jako říkali, že jako Pepa stál vedle Švance, ale ten půjde jako první. Jako. Protože už to jako... Na vás, nebo ne, na, na, na Martina. Martina, na Martina. A ten tam furt je a, a možná půjde do sloučení. Jo, takhle jako Martin. Martin uh, z mýho pohledu tam je naprosto oprávněně. A kdo to vyhraje? Vyhraje to nebo Žaneta. Jo. Jako nevím to, ale přál bych jim to. Byli to prostě moji partiáci od samého začátku, ty jako nejbližší partiáce kterým bych to prostě přál. Jako když na to teďka koukám, tak mi přijde, že Tomáš se jako celou těch hrdinu strašně změnil. Jako, že se z něj spíš stává jako hrdina, tak trošičku, že na ty jako rebely zapomněl. Jako jestli vás to překapuje, jestli ta jako ta jeho proměna. Jako takhle, je to, to je, to, ta hra je prostě, která tam teďka je taky před sloučením a ty jako musíš za každou cenu jako zpívat písničku toho kmena, v kterém se až to znamená jako, kdybych já byl v Hrdinách, tak bych jejich hymnu zpíval naprosto nejvíc, ale věděl bych, že hnedka prostě, že tam jsem, proto bych je vyhazoval a hnedka po tom, co se vrátím, nebo projde sloučení, tak jsem rebel a my musíme se spojit a vyhazovat hrdiny. ale. A máte pravdu, po tom, co tu hru jako sleduju, tak si myslím, že takový ten comeback toho kmene rebelů a vyřazování hrdinů možná vlastně jako nebude. nebude. Hm? Vy jste se přátel se švancim. Jo. Vlastně jako po návratu už se stýkáte i soukromě, vlastně jako s partnerkama přitom v tom kmeni jste tam na něj zval švanci ty půjdeš, to je, na to záznam je, jako to se vlastně jako stalo. Půjdeš švanci, pak půjde kulhy, pak půjdeš ty vlastně a jak on to bral, jak on, mě přijde, že on je úplně vyklidně. že mu, vlastně jako bylo všechno jedno, že on to, tu Já... hru nevnímal tak jako vy. Ne, tam jde o to, že když ty věci jsou jako vytržené z kontextu a, ty je zrovna vidíš jako v té televizi, tak je bereš tak, jak ti jsou naservírovaný, ale pokud jsi švanci asi a v té hře a, víš, co se tam 90% času jako děje a, a, a on ví, že já jsem k němu měl blízko, protože najednou to byl nový člověk, super pohodový borec, který, který, prostě jinak byl vtipný, měl vždycky dobrou náladu, ale, je, ale zároveň máš s nimi nějaký společný téma, můj se bavit o nemovitostech, o cestování, o dalších věcech a zkrát to je člověk, který je nový a neposloucháš ty věci už tisíckrát, jako o těch lidí, kteří tam s tebou prostě už nějakou dobu sedějí. Takže uh, my jsme měli vztah jako dobrý, ale zároveň jsme jsme řešili jako i hru. Já jsem nikdy neřval na švanciho na Kulho. Já jsem uh, se hádal s Krisem, kde jsem říkal, že je úplně hloupý, že mu to nějaké hmm. si na si vzpomínáte. A že prostě místo toho, aby jsme řešili to, že půjde Švanci a kůlhy, tak tady řešíme prostě tyhle věci. Takže já jsem nikdy nezval na něj a já myslím, že Švanci to bral, to je to správné slovo. My jsme byli ve hře, Švanci to bral sportovně, stejně tak, jako jsem to bral sportovně já. A, a myslím si, že je jako opravdu bláhový být jako zacyklený v té osobní rovině, že, že protože si s někým jako. Uh, neměl jsi ho v alianci, nebyli jste zpřátelený prostě v rámci té hry, tak jste znepřátelený i v osobním životě. To jsou věci, co mě jdou úplně mimo. Jako, já když jsem teďka viděl ten dílek, jak tam vlastně Pepa říká, ale to jsou debilky o holkách, já s nimi nechci mít, jako nic mít ani v osobním životě, tak se prostě jako, bych chytám za hlavu, říkám si, to prostě je furt vlastně ta hra a ne, ne ten reálný život. A, a to bylo v našem kmeni, jako nejvíc patrný. My jsme měli prostě skvělý vztahy a, a, dobrou atmosféru, která vždycky, vždycky dobrým způsobem zhoustla před kmenovkou. A tam se prostě děly věci tak, jak by to mělo být. Mě přijde, že ten Pepa se změnil trošičku, jakože díl od dílu se vlastně jako mění. A přitom vy jste jako pro vás, vám byl sympatický. Vy jste, uh, myslím, jak jste byl tam u nich, tak jste se jako hodně jako s Pepou jako komunikoval. Ne ne, ne. právě že ne. Já, já vlastně jako by Pepa byl no. de facto jediný člověk, kterýho jsem nepoznal vůbec, Aha, já myslím, protože já jsem byl u něj vlastně, ale on byl u nás. Pepa byl u vás vlastně. No, byl u nás, ale jako by takhle u mě sympatický byl a je, ale vlastně jsem ho nikdy nepoznal, já jsem, ale dobře, jak jako nepoznal, tak ono když jste 24 hodin někde, tak jako jasně máte pocit, lidi poznáte, nepoznáte, ale tam nebyl opravdu jediný člověk, který by byl jako, nesympatický, jako kdybych jako řekl, hele, tak prostě s tím mám problém, s tím se v reálném životě bavit nebudu. Není z těch lidí ani jeden, který by tady říkal všichni stále, tak bych řekl, hele, jako, s tebou se bavit nebudu. Ani jeden. Jasně, že k někomu máš jako větší sympatie, k někomu menší. Já měl sympatie ke Švancimu, prostě, takže jsme, jsme dali s holkama Véču, rozumíme se, ale, ale to, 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 to jako nic neznamená. Prostě jsme dva lidi, kteří prožili stejný nejpočetní na ostrově a, to je všechno. A pomohlo vám třeba vám Švanci po tom návratu, že třeba těch hejtu bylo mý? protože jste asi nějaký hejty očekával, jako že se objeví na sociálních sítích, a už i, i tam byly. To vy jste říkal, že máte nějakých 30% hejtrů, jakože že jste se ani netajil tím, že budete jako promazávat ne, a objevovat. Ne, to bylo jenom čistě jako vystřelené číslo, a. Že, v, že v okamžiku, kdy prostě těch sledujících bude o 30% méně, tak je ti to je jedno. A jestli Švanci pomáhal jako zmírnit jako hejtry. No tím, já, že se já, vás já, vlastně zastal, že vlastně jako on je vele oblíbený, protože on tam vlastně tu hru nehrál. On tam no. byl taky ten pohoda, který seděl. On ani nevěděl, co je aliance, on ty aliance měnil eh, od kmenovky do kmenovky, vlastně vždycky před kmenovkou se rozhodl, v jaký alianci vlastně jako bude, protože nejdřív byl s Pítrem a s ostatníma, yep. pak přešel k druhé alianci a vyhodil vlastně kačku a báru, což všichni koukali vlastně jako, že švanci, aniž by cokoliv řekl, tak jako sorry, jako holky, yep. hádáte se, musíte jít, tak vlastně On jako nikoho neštval, zatímco yeah. vy jste štval nejvíc vlastně jako lidí, jako no. těch diváků, ale švanci přišel a řekl, hele Jirka, jako fajn kluk, byli jste spolu na večeři a tak, jestli jste zaznamenal, že třeba tohle by vám jako i pomohlo, jako v očích těch diváků, že si řekli, ty ale se Švancem si rozumí, jako… Ne, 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 jako takhle jsem to nevnímal vůbec, takhle jsem to nevnímal vůbec, je to tak, že No paradoxně, já jsem měl těch jako hejtrů nebo těch antipatí prostě určitě lidem, co, co sledovali Survivor, jako mnohem víc v té době, než jsem vypadnul. Jo, to je zajímavý, prostě vy tam hrajete hru, tak, jak se z mýho pohledu má hrát, prostě, protože ty pravidla to jako umožňují, ale přijde mi, že spousta lidí pořád ještě na ten Sur Survivor nejsou jako zvyklí a, a kdyby si pustili dneska americkou verzi, tak uh, tam by hráči, jako jsem já, byli prostě uznávaní, uh, uznávaný, protože hrajou tu hru, tak, jak se hrát má, ale tady ty lidi to brali je, asi mnohem víc osobně, než, než, než herně. Jo, to prostě stejně, když přijdeš na, na, na pokrovej turnaj a, a prostě někoho přeblafuješ, protože to blafování v tom pokru jako je, je možný, tak proč bys to nedělal, když to ta hra umožňuje, když ti pomůže k tomu výsledku a to je vyhrát to. Takže potom, co jsme se potkali vlastně se, se Švancem, tak to už bylo v době, kdy bylo odvysílený to, že, to, že jsem jako venku pár dní potom a, a tam už byla spíš jako obrovská vlna řekněme, prostě jako podpůrců toho, že by jako odešli kvůli tomu genderu úplně stejně. Takže tam se to začalo převracet, což, mi bylo, což pro mě bylo jako nepochopitelné, že do té doby, když, když, hrál tu hru jako vlastně v pořádku, tak směl jako mnohem víc hejtů, než potom, co s ní zvodešel, a díky tomu stylu, který prostě tam byl a to byl ten gender. Takže to, to, to že bych to dělal jako z výpočítavosti, že půjdu ze švance na véču, a, a, aby, aby mi mě to mělo pomoct, tak, to tak, jsem ne, nemyslel, jako... tak ne. Já jsem koukal na, na rozhovor jako vlastně Švanciho a, a, on ono o mě hezky mluví, já o něm hezky mluvím, ale to je prostě proto, že jsme si sedli a, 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 a neřekl bych, že to jeden z nás dělal prostě proto, že by od toho něco očekával. Jo. A... Váš Instagram se starala manželka v průběhu toho, co jste byl na ostrově. Jak ona vnímala ty hejty, který vám tam chodily a ona je musela čít, zatím, co vy jste vlastně byl na ostrově, netušil jste nic, ale ona měla ten Instagram a četla vlastně všechny ty zprávy. A my jsme, bych řekl, v tom tomu už jako zkušený, jo? zkušený harcovníci. Já... Vás často? A no ne, tak já jako dva, dva roky se pohybuju na sociálních sítích jako intenzivně v rámci, v rámci jako realitních videí. A Uh, I tam to... vás hejtovali? Jo, jasně, jo. jasně. I kdybyste udělal sebe lepší věc na světě, tak, ne, tak nebudete, tak, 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 se vám nestane, že nebudete mít hejtry. Já jako hrozně rád používám uh, větu jako odkaz já tam to jako miluju a, a to vám jako dá vlastně odpověď na tu otázku prostě v okamžiku, kdy, kdy, říkal Kazma, když vyjdeme s videem a jsou tam jako tisíce komentářů a já si přečtu jich prvních deset a sedm je dobrých, ty jsou špatný, tak jsme udělali dobrou práci. A teďka ta věta prostě říkal, že jako internetové války se dají vyhrát jenom tak, že je nehraješ. To znamená, že tyhle věci byly vlastně mnohem složitější pro moji třeba jako mámku, jak říkáte manželku, než pro mě, protože já jsem ty komentáře nečet. Mě to jako bylo A proto úplně... se ptám, jak na manželku. Jak vlastně no. jako ona to vnímala. Jestli jako jí to neradnilo, jestli celá, celá... Gábina od Pítra to předala potom někomu jo, jinému, jo, protože jo. už ty zprávy to tlak, no. nedokázala to jako číst a tam to bylo jistou Andreju a tak, jo, jak to dokázala jo. číst, tak to předala někomu jinému radši. Tak jak to zvládala manželka? Jako vlastně zvládala, protože já, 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 už jsem, já už jsem byl vlastně doma, takže jsme to jako řešili a, a, bylo to v pohodě, ale, ale spíš mé třeba uh, u mojí mamky, no zajímavý, jsem měl jako pocit, že že vlastně když dáte ven nějaký video, třeba nějaký vyjádření, a je pod tím vlastně víc hejtů, než jako pozitivních věcí, tak si vlastně vaše mamka udělá jak kdyby obrázek, jak kdyby ovlivněná tou většinou, že vlastně to teda jako asi teda neměl dávat, to asi teda nebylo dobrý video. Hmm. Jo. A oproti tomu, když pak třeba vidí jako storíčka na stejném principu, tak vám řekne, hej, to bylo dobrý, to bylo dobrý, to se mi líbilo, jak jsi mluvil, to, to, známe to, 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 to. Ale kdyby ona pod těma storíčkama dělat ty komentáře, jo, tak by jí zase přirozeně to ovlivňovalo, jo, takže mě, mě, mě tohle jako nechává ledově klidným, ty lidi, co mě znají, ta moje rodina, tak jako ty si na vás nebudou dělat obrázek na základě pár od vysílaných dílů v televizi, protože vás znají. Obchodní partneři, tak ty mi řekl, že v drtivé většině asi Survivor nesledujou. A, a... a začali nevím, ne. nevím, nevím, je mi, to, je mi to jedno, já tam nešel jako do Survivor proto, že mě to má pomoct v mojí práci, já prostě dělám na nějakého makáře. vám to sledující, že prostě na Instagramu, nějakým způsobem vám to pomůže, jako pokud s tím budete umět pracovat. Ty tak... lidi vás budou sledovat kvůli Survivor, Survivor je časově jako omezená věc, já za sebe dneska můžu říct, že jediná věc, za kterou jsem fakt jako strašně rád, že tam ty sledující jsou, tak je, že vy přirozeně ovlivňujete to si u vás jako mysleli, že e, prostě když si u vás mysleli, že jste fakt jako afektovaný blázen podle toho, co viděli v televizi, a nejenom teďka vidějí, že jste jako normální týpe, který se občas i usměje, který má prostě rodinu, který chodí na do práce, jste zkrátka úplně normální člověk, tak vám píšou, ale to, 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 jsem vůbec jako nevěděl, že jsi jako v pohodě a tak. Takže to je jediná, jediná dobrá věc, proč, proč myslím, že tam ty sledující dneska máma, proč jsem za ně rád, ale jestli za dva měsíce z těch 50 tisíc tam jich bude 20 tisíc, jsem s ním úplně v míru a, a vlastně mě to je fakt jedno. Já dneska uh, nemám obchodní partnery, kteří posuzují uh, můj úspěch uh, na základě počtu sledujících. Což je taky strašně zajímavá věc. Ta doba, která vlastně, jo, tak vlastně dneska každý uh, posuzuje jako úspěch, jak kdyby podle čísel na Instagramu, jo, což je taková šílenost. A co mi horšího třeba přišlo za zprávu. Bylo to spíš jako. Urážky, nadávky, výhrušky. Jo, jasně, jasně, výhrušky asi nikdy, hmm. jako, ale, my mi tohleto, tohle to je prostě fakt vám přijde zpráva, i kdyby teď, jako, já nevím, příklad, jako, seš, ty jsi fakt strašný jo. Vemu, to dokonu, že vypípáme, vemu, ale... <laughs> jo, tak strašný sympatiák, jo. No. <laughs> tak vemu, dám zablokovat, dám odstranit, vůbec si z toho, jako, nedělám nic, Mě, takov, vůbec to se A mnou nic nedělá. A osobně, dělo, teď jste byli na dovolení v Egyptě, myslím, ano. Po návratu týden s rodinou, tak tam určitě byla spousta Čechů. Letěli jste jo. českou aerolinkou. Jo. Tak jak na vás reagují vlastně jako v reálu ty lidi? Pokud vás poznají, jako neříkám, že všichni koukají na Survivor, jo, tak jako jo. pokud vás poznají, tak jak na vás reagují? Jako ono je to vlastně úplně, jedno. Oni na vás reagují všichni pozitivně. A to je taky to pokrytectví, jo, protože ten, kdo vám napíše, že jste právě to, co bude vypípávat, tak za váma právě paradoxně přijde se vyfotit. Takhle je to nastavení, takhle to je, nebo ten za váma bude chodit jako v baru a bude říkat, ty, já jsem ti fandil, hapete. Přitom je to ten, kdo uh, vás bral za toho největšího dementa. Takže... Já jsem vám říkal dopředu, že jsem vám nefandil, takže máme <laughs> daný, já s tím nemám problém, ale uh, já tam zatím nefandím nikomu, takže... Jo. Já jsem... <laughs> jo. ale, ale takhle bych řekl, že to funguje. Hm. Uh. Ten svět je postavený tak, že každý, kdo dneska má telefon, to je každý, tak vám může napsat cokoliv hnusného, jo, tak a, a, a to mě jako neuráží, hmm. to mě neuráží. A fotíte se hodně, jakože třeba v Egyptě, kdy jste byli, hotel plný Čechu, předpokládám, tak jestli jako jste první den dozdával, nebo jsem musel třeba desetkrát vyfotit ne, to bazénu. vůbec, se to proběhlo, prostě já nevím, tři, tři čtyři fotky, to, že vám napíšení někdo z jiného hotelu, ale ty, ty jsi tady, tak my, my za to přijdem, ale rozumíte, to je taky strašně, strašně pro mě důležitý, jasně, jaký to jsou lidi, jo, se s nima potkáte, tak na pokecáte chvilku, že jo, vyfotíte se, a a říkáte si, že to jsou jako fakt fajn lidi, jo. poznáte, jako, když po nějakým rozhovoru, co dělá a tak dál, a jak to vnímali a tak. Takže a, jako pár fotek bylo, ale že by někdo proti vám, a to si nedovedu představit, že by někdo proti vám šel na ulici a, a, jako zabil vás pohledem nebo vám začal nadávat. Ty lidi na tohle to nemají koule. Jako. Prostě naopak, včera jsem přišel na Černák a, a snažil jsem se dostat, jako, za, zařadit do kolony a hnedka se vás bude prostě na ní mávnete, jestli můžete, jestli můžete před něj. na Instagramu vidíte, jak dává fotku, ale Jirka Hnousek v Praze, hezký auto, pak tedy po magistrále. A, to je docela a, nebezpečný, ne? Jakože ukáže auto Jirky Hanouska, protože zase lidi... Není, není. Podívejte, já mám v Hradci kanceláře, které jsou označený jako uh, mýma fotkama. Mám u těch kanceláří dodávku, která je zase označená mýma, mýma fotkama, protože můj brand je moje jméno, prostě uh, Hanousek a partneři realitní služby pro náročné. A ten brand je ten můj ksiv, takže uh, nikdy k něčemu takovému nedošlo. A pokud něčemu takovému dojde, tak je to ubohost a je mi to jedno, mám všechno pojištění. A to ty říkají si, kvůli tomu, že jste byl v televizní show, pro boha, by vám někdo poškrábal auto. Co to je, co to je za, co to je za, za člověka? Jako? Vás začal se dát i Leoš Mareš. Tak už jste se potkali, nebo už jste si napsali, <laughs> že byste v tom jednom svým živáku ho zdravil a přišlo mi, že byste s ním chtěli jít jako živák, jako že byste se ho klidně připojil. <laughs> ne, tak je, to jsou... To napsal jsou... vám? Ne vůbec, ne, vůbec, jsme si, vůbec jsme si jako nepsali. To jsou spíš takové věci, které vás já nevím, na, na, na pěteřin jako potěšej, jo, protože tak víte, víte, o koho se jedná, ale to neznamená, že mu budete psát, že s ním chcete na pivo, jako, prostě není mi jako dvanáct, abych byl jako bláhovej. Se ještě na závěr tomu, co udělal byste něco jinak takhle zpět něco. Zůstal byste tam teďka vlastně, když takhle tím přemýšlíte, nenechal byste se celá vyprovokovat a zkusil to dohrát i s tím, že tam vlastně nějaký genderový pravidlo existuje a jsou tam věci, které vás jako štvou jako další? Ne, neudělal. Neudělal. Stával jsem otázky, jestli bych se tam vrátil, jestli by bylo All Stars, jestli bych tam do toho šel. Už bych tam nechtěl strávit ani jeden den. Hrozně mě štve, že jsem odešel, mm -hmm. protože jsem byl rád, že jsem tam byl, ale nevrátil bych se tam v žádném případě a nelituju, nelituju toho v žádném případě, prostě protože, jak jsem říkal, genderové pravidlo bylo, bylo jedna z věcí a byl to prostě můj hřebíček do rakve a, a já, když ta hra bude prostě takhle vypadat, tak tam, tak tam nebudu. Ale rád ji budu sledovat, rád ji budu sledovat, protože vlastně jsem si jako uvědomil, že z pozice jako fanouška diváka tu hru mám mnohem jako radši než z hráče. Což je zajímavý. Jo, vám Jo, vlastně, jsem, tak. jsem zmiňoval, jsem se vracel z dovolený, se to se vracíme z dovolený a já v letadle koukám na prostě americký a na americké Survivora, protože ho mám rád prostě. A to... tak v americkém Survivoru mi přijde, jako, že to mají drsnější, že tady vlastně já taky koukám a tam nikdo nebrečí vlastně zatímco v tom českým, mi přeje, že už je takový Love Island, prostě všichni brečí, třikrát týdně se volá domů, vlastně jsou tam dopisy, videohovory, vzkazy z rádia, fotky rodičů nebo maminek, jídlo od maminek, vynechal jsem něco, zvukový zprávy, chybí tam podle mě už videohovor tam byl možná nějaký, nebo já nevím, tam je možná ne, tam ta, vlastně jako každý týden je tam vlastně nějaký kontakt s vnějším světem. A to mi už přijde vlastně jako, že to je Love Island, že už to není vlastně jako Survivor, pak se tam řeší, kdo s kým jako seděl dohromady. V Love Islandu jsem nebyl, nebyl, nikdy tam nebudu. Ale, ale řeknu vám, řeknu vám, jako ten Survivor je fakt jako drsný, fakt jako extrémně drsný, jenom má jednu jako hrozně, špatná, hrozně špatná věc tam je, že ten divák v té televizi nedokáže vůbec, jako té televize nedokáže vůbec prožít to, co se tam jako reálně odehrává. Jaký to je to, že na vás prostě noci prší, jaký to je prostě to, že spíte a tady prostě v těch, v těch listech nad váma prostě něco leze. A vy slyšíte, že to leze, protože ty listy jsou už suchý prostě a tak dál. Máte prostě takové věci, co běžně životě nezažijete. Hmm. To, že prostě stalo se vám někdy, že byste byl den nekontaktní, že byste nevolal se svojí rodinou a s kýmkoliv, byl byste prostě totálně bez jakýhokoliv kontaktu. Já jsem to nezažil, já jsem s manželkou 13 let, ale tohle jsem nezažil jako nikdy. A najednou z člověka, který je relativně jako busy, řeší spoustu věcí, může kdykoliv za babičkou, může s ním kdykoliv zavolat, můžete prostě zkrátka cokoliv, tak najednou jste úplně odřízli od světa, nevíte nic. survivor. Přesně, s ne, survivor. Přesně, s, tím přesně, jde, s, přesně. Tom s tím jde, s, s tím jde, ale já jsem nezažil vlastně survivor, kde by se tolik brečelo. Vlastně jako, já nevím jak to to vnímal vy, ale mně přišlo jako že No, je to jednoduchý. Se, že tam vlastně jako furt jenom brečel jako <laughs> je to... a všichni od začátku chtěli vlastně jako domů. <laughs> jo. to bylo výrazně výstoklení no, no, no. to jako tomu to rozhodně u nás u nás protože jsme si ty místa jako museli řekněme, vybojovat, tak to takhle určitě nebylo, ale ale Uh, jak jsme se bavili, je to televizní show, prostě, no a, a vy chcete do té televize dostat emoce a ty emoce prostě dostanete těma dle věcma. Takže asi v pořádku. Za mě, za mě v pořádku. Já to s těma lidma, když jsem teďka viděl ten poslední díl, jak se prostě volali, tak jsem s těma prožíval úplně totálně, protože jsem to prožíval sám, když jsem tam byl. Ale když jsem se koukal loni na Survivor a viděl jste to, tak si říkal mají hlad. Pala, vyhráli palačenky, oni tady vyhráli, teďka hráli o palačenky s tím, s tím telefonem. A si doma říká, že se doma, nažrané, že u televize, palačinka, když marna to se měl jmenuje na dovolený každý den, když jsem chtěl. Jo, palačinka to jako. Že... Že vám nevadil. Jo, ale, hlad, ale, ale když řekl. jste tam a, a Ondra otevře hmm. ten, to víko, že je tam palačinka a ještě telefoná domů, tak je to celý váš svět. Prostě vy tam žijete E, oproti tomu, jak je to tady, tak tady vlastně všichni žijou hrozně málo v přítomnosti. Furt jako něco člověk jako ladí a hrozně málo žijete ten přítomný okamžik. Tam žijete vlastně jenom přítomný okamžik, nonstop. stop Furt si povídáte s někým, nikdo vás nevyrušuje, nikdo se nevydá na telefon a, a, je to strašně intenzivní. Ale nedá se to přenést tak, jak intenzivní to je. Se to nedá přenést na to diváka, což je strašná škoda. A vy jste tam docela dost jedli. Vlastně jako mi přišlo, že k rebelů, než jste odešel, tak jste jako docela dost vyhrávali. Jako než tam třeba přišel kulhy, myslím, jako, protože uh, zhubnul jste vůbec něco? Nebo? Jako zhubnul, zhubnul jsem, no jasně, hodně jsem zhubnul, i, i, i teďka mám, kolik furt, vůr, vůr mám 10 kg dole. Švanci zhubnul 19 nebo 18, tak kolik jste zhubnul, a švanci nejet. Švanci, vlastně ne, jako no. nejet vůbec. Že? Ale zase asi neměl takovou jako výchozí pozici nebo výchozí váhu jako já nevím. Já jsem měl rozhodně 15, rozhodně jsem měl 15 dole a už máte jako pět nahoře. No, tak to bylo jako velmi rychlý, ta jste, prostě jste se vyfotil, potom jste že jste byl fakt jako obličej, všechno, a jste vysáté, jako, takže to bylo... Nebojte ne. se jojo efektu, jakože palačinky každý den na dovolený. Ne, říkám, že můžete mít každý jo, den, jo? takže, takže jako jojo efektu, jako... Byl bych rád, kdybych si to, to, že jsem něco jako schodil, jako udržel, a, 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 ale když se to nepovede, tak jako nevím, no prostě zkrátka, a, tohle teďka není prostě úplně pro mě priorita. V obleky všechno mi je tak, jak má být, takže když přiberu prostě pár kilo, tak to nesmí být jenom tuk, aby to nešlo sem, ale, ale aby se to rozvrstilo do celého těla. Když já budu chtít se do Survivoru příští rok, tak co byste mi poradil? Kromě toho, ať tam nechodím, že vlastně budu zklamaný. Tohle bych vám určitě neporadil, nebo rozhodně bych vám neříkal, ale nechoďte tam, budete zklamaný, to, to vůbec ne, prostě uh, každý ty věci vnímá jinak, každý prostě je jiný a někomu může něco vadit a jinýmu ne, jo. takže tohle bych určitě neřekl, ale, ale co bych vám poradil, no, uh, ať určitě předtím, než tam půjdete, tak... Uh, Pořádně, pořádně baštíte, pořádně baštíte. Myslím si, že moje obrovská výhoda byla, že jsem to tam taky jako vlastně ukazoval před tom rozhovoru, ale bohužel jsem nedostal do televize říkal, hele na Survivor musíš se připravovat celý život. A to já jsem dělal, takže jsem jako měl tu zásobu a ty lidi, tam prostě jdou s nějakou zásobou jako toho tuku, tak mají obrovskou výhodu před těma, co tam jsou prostě už od samého prvního dne vysekaný, vyšlehaný. A Takže a ty, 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 ty požírá si vlastní tělo. A měl, měl nějaký tuk a vlastně jako, mi přišel, že byl jako nejvíce slabý ze všech. Tak jako hmm. takhle, no. Já nevím, uh, už je vám třeba 45, hmm. jo. ten metabolismus to tělo taky ušlepe třeba trošku jinak. A, a Švanci si to jako vyžral, no. Švanci si to vyžral, jako vyžral, Tak prostě jediná věc, kterou on si jako mohl dát, tak byl kravský mozek. mozek no. tak co na to říct, jo? Prostě opravdu žerete jenom kokosy a, a jenom rejži. Jasně, my jsme k tomu měli benefit v podobě toho, že jsme něco vyhráli, nějaké koření. Na druhou jsem všichni říkal, ale vy jste vyhráli plnou lednici žrádla. No to prostě bylo obželství. Dva toustějáky každý, jedna šunka, druhá šunka, jeden párek, jeden sír, kousek marmelády, pár oliv. Jo, ale když se otevře lednička, malá lednička pro 10 lidí, no tak to vypadá, že Bůh ví, co tam není, ale když to jako férově to rozdělí, hody. no jasně vůbec, no vůbec, takže si vezmete, to jsou dva toustáky, do toho si dáte uh, šunky, sejry a sníte dva toustáky a má to být jako, že wow, toho není wow, prostě jste se jako... A trochu najet, ale rozhodně vám to jako na té náladě, nejenom to, to jídlo, ale i to, že se vyhrálo, tak vám jako přidá. A, a Švance to měl prostě jako s fakt špatný a litoval jsem ho hrozně moc, takže jsem byl rád, když jsem ho mohl pozorovat, pozorovat na, na, hotelu. Na, naší, na naší večeři. A... Jste na hotelu potom, jak jste přijeli spolu? No, no ne, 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 ne Každý jsme byli jinde. to to byli jako rozdělený? Každý jo? jsme byli jinde a každý jsme ji jako jinak letěli a tak. To je zajímavý, to jsem netušil. Já myslím, že jste vlastně jako letěli spolu, že jste, jste spolu byli na hotelu, takže ne, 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 ne. ne, jo. Je... Vysvětlil vám to? Proč? Nebo jste se ptal? Nebo řešil vůbec, se jsem ne. jako vůbec jsem to neřešil. vůbec jsem to to neřešil. Vůbec. Já prostě potom jsem řešil, tak jako jsem měl jedinou prioritu, aby mě, Hned letět. aby mě. okamžitě vrátili věci. Moje osobní a že chci okamžitě pryč. Takže ještě ten večer jste odletěl, nebo ne, den na to? Ne, odletěl jsem dva dny, na, dva dny na to. A jak se k vám chovali vlastně tam na místě? když jste byl na tom hotelu. Se, je hezky. hezky? Jako jestli <laughs> tak asi mě... si to dovedete představit, ne? když odejdete za těch podmínek, no, tak se s nima potkáváte a řešíte, řešíte prostě co a jak dál. No a tak to nejsou jako příjemný hovory. Nejsou. A chcete prostě, ok, pokud se máme bavit o, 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 o smlouvě, jestli jí berete jako, že je platná je, nebo že neplatná není, a cokoliv dalšího, tak prostě, jako když jako to jsem taky říkal, když vám vlastně v posledním rozhovoru někdo řekne, že prostě vám ruší smlouvu a že budete mít jako milionový a že vás zažalo, budete mít milionový pokuty, no tak se chcete bránit a pokud budete za těch podmínek, tak nechcete akceptovat pravidla, které jsou standardně nastavené, že jste na nějakém hotelu a, a nemáte ani telefon, nemáte další věci, dají vám to až prostě těsně před podletem, tak to nechcete akceptovat. Chcete okamžitě svůj telefon, chcete okamžitě svůj pas, nechcete být na jejich hotelu, protože chcete prostě nechcete být pod jejich vlivem, chcete si zaplatit svoje letenky, chcete si zaplatit svůj hotel a nechcete tam být. Prostě první, co chcete, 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 vypadnout a, a, i kdyby to mělo být za cenu všech pokud na světě. Takže tak vy jste vám to odešel do jiného hotelu vlastně jako dobrovolně, jste odešel do ne, jiného neodešil. hotelu. Ne, ne, nepustili vás. Ne, že mě nepustili, ale uh, já jsem si vydobil všechny tyhle ty svoje věci uh, vlastně den na to, co jsem odstoupil, já jsem odstoupil jsem v pátek večer, tyhle ty všechny osobní věci jsem dostal v sobotu večer a v neděli večer jsem odlítal. A platil jste si letenku sám nakonec, nebo ji platil uh, Produkce. Nepadil jsem se o ten kus, ne? Ne, jste, jste říkal, že vlastně, to tak popisoval, že vlastně jako... Jo, jo, a, jo, no jasně, já jsem s tím už nechtěl mít společného. Já jsem prostě už nechtěl s tím mít nic společného. A oni vlastně bezprostředně po, poté za váma přišli správníky, jakože že e, smlouva je neplatná, budete platit pokuty, bla, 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 bla. Ne, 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 ne to, bude, jako správníky ne, ale, ale, tak řešíte ty věci prostě, řešíte ty věci e, s, těma, s těma lidma od Survivor, s těma nejvyššíma, z e, produkce. To byla e, ta produkční, ta Jo, jednak, nejvyšší... jednak ze Survivoru a jednak samozřejmě z Novy, takže řešíte tyhle ty věci, no. Ptal a... jste se třeba, proč tohle vlastně udělali, protože vlastně Ondra to otevřel, když jste byli domluvený, že to uděláte. Jasně, vlastně? že jo, jasně, že jo, ale myslím, že to nejsou věci, o kterých bych jako mohl mluvit, ale jasně jsme to ty věci řešili. Myslím si, že i oni z toho byli jako překvapení, z toho, jak to proběhlo. To je otázka. To je otázka. To je otázka, na kterou otázka. Jako, a vlastně ani nepotřebuji znát odpověď, ale měl jsem ten pocit, jako, že, že oni sami jako. Protože jako, takhle, vy můžete dát nějaký pokyn Ondrovi, ale zeptejte se ho na to, nějak to dopadne, ale možná neočekáváte, že prostě uh, ten člověk jako, to dotáhne do konce a fakt jako odejde. A, ale o to ani nejde. I kdyby to tak bylo, i kdyby počítali s tím, že odejdu, tak OK, žádný problém. Ale ten styl té mluvy, uh, tak prostě pro mě byl jako totálně neakceptovatelný. Já prostě uh, nejsem ten typ člověka, který by chtěl jako. Aby s ním někdo mluvil tím, tím, způsobem. I proto vznikla ta hádka s Kristianem, protože prostě... Uh, ta a Ondra hádka, není Kristián, že jo, jako, teď abych se ho zastal. Hmm. Tak s Kristianem jste si vlastně jako byli rovni, tam vlastně spoluhráči a protivníci vlastně v jednu chvíli. Ale on by měl být vždycky trošičku nad váma. Prostě a ukázat, já jsem tady vlastně jako ten šéf, protože jako e, nikdo na mě tady. Jako, já, já to tady vlastně jako řídím. No, jako, jako vlastně takhle. Jako to ono to tam řídí, to jako je naprosto bez problému. Jako Já jsem taky neudělal nic, v čem bych měl jako Ondrovi oponovat, ale jenom říkám, že naprosto nesouhlasím s tím, s tou, s tou, s tou, s tou mluvou a s tím, jak to celý proběhlo. To byla prostě jako Ondrova věc. A je to jeho věc do dneška, ale to, že je Ondra jako tady a já jsem tady, s tím nesouhlasím vůbec. Jako vůbec Ondra není můj táta, není to můj šéf. Já a... jsem jako v té soutěži jsem myslel. Jako... Jako, jak... Že jako v soutěži, on... v, soutěži jako v čem? Já myslel jsem v jako, reálním životě, tam jsme si všichni rovni, jo. ale v té soutěži, jestli on... Ale jo, ale a, mě... a dí, tak, tak to bylo postavené od prvního dne a vlastně jsem to do posledního dne, a do posledního kroku, co jsem Vášel s kminové radě respektoval. Jenom můžu říct, že jsem s tím naprosto nesouhlasil a tak, jak to bylo podané, a tak s tím nesouhlasilo jako spousta dalších lidí. A to je možná i odpovědná otázka, jak jste říkal, jak jste se tam toho Švanceho, prostě i ty lidi sami viděli, jak to bylo. Ten Peter to viděl, ten Filip to viděl, ten Švanci to viděl a to jsou vlastně jediní lidi, kterých já se dneska můžu zeptat. Ale chlape, jak to působilo na vás? Vy mě znáte? Vy mě znáte? Jak to působilo jste se na vás? s Petrem a s Filipem? A, všem, a co říkají? Že se jim Survivor moc líbil a... <laughs> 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 uh, protože Peter psal proti genderovému pravidlu, Filip proti tomu vystoupil, i Švanci. Tak jestli jste to spolu jako nějak řešili? Jo, jako řešili jsme to, řešili jsme to už, v týře samotný. No. A byli jste spolu na pivu, nebo půjdete, plánujete něco takového s klukama? Myslím si, že určitě jako něco, něco naplánujeme, okay. protože máme společný intenzivní zážitek a to je Survivor v dobrém slova smyslu. Super, tak díky moc, že jste přišel, Jirko. A doufám, že, to brzy, že se to brzy vyřeší a odejdete jako bez pokuty. Protože Já věřím, že se nic už řešit nebude a všechno dobře dopadne. Každý si půjde po svém. Ber, díky moc, že jste přišel. Taky děkuju.